Kurde. Bacha to mi. Byli pod tym stolem nebo kde? Kurde, vy tam kolaříte a nikdy nebude vidět. My jsme tam napálili, dívej se, co to udělalo. Vždy, o tam sedí jak hřibek, vole, čupá bordel, vole. On je kohoř, on si ty pizza potřebuje protáhnout trocha. Koši, jak on to vlastně? Celý? Tome, to je trochu napce nebo benzíno. Jani. Je to otevřené, jak to není těs utěsněný, že? Jo. Ne, tady je otevřený. Je otevřený? Ohlasy vám z jedné strany, z druhé strany. A řekněte, budeme na Primě. Záběr na ten prase a budeme na Primě. No ty potřebně jedni. Ty vole, dívej jenom a chudák. Tak se udí salám. Už to chytlo. To je nej. Ale klid. To chytlo. Co to je prase? Co to je? To je sodost, já to nekouřím. Za to jsou se ti budou volat hasiče, ale... Máme prýmá rodiče. Budou volat hasiče. Jo? Já to tam pošlu.